Dámy a pánové, všichni moc dobře víme, že už příští měsíc se dočkáme z Brusu novýho Dooma. Ale ještě předtím, než se na nás tohle peklo dovalí, si projdeme svoje vlastní. Každopádně vás zdravím už 14. části naší Let's Play série na hru Dark Souls 3. Tohle bude s největší pravděpodobností ta nejvíc kurva metalová část, jakou kdy natočím. Takže pokud nejste zvyklí na hlasitý mužský řevy, tak byste tuhle epizodu měli vypnout. A protože nejsme malí kundy, tak začneme opravdu na vysokou notu, jelikož jsme teďko vlastně v tom Smoldering Lake, tamhle je ten vstup do Demon Ruins, kam půjdeme za chvíli, jelikož hoho, žádný démoni, kurva, velký šípy, mě vyděsej, démoni ne tak úplně, a to samý platí i na tadyhle z toho démona. Takže aby jsme to odstartovali na vysokou notu, jdeme si rovnou dát boss fight během první minuty nový epizody, přesně takhle tvrdý jsem. A ty sračko. Koho pak to tady máme? Tuta bratka je nádherná! Takovou doufám jeden den budu mít taky. Old Demon King. Předtím jsme měli Old Iron Kinga. To bylo v Dark Souls 2, ale tohleto je jináčí level. Metal baby! Tak jo, ohnívej skurvisin. Útoky trošku podobný jako dával ten demon v Undead Asylum v Dark Souls 1. A taky možná trošku Smelter Demon, jo? Oh, do prdele! Jop! Smelter Demon confirmed! Co tady máme? Mrtví kapra démoni. Tady jsou všude mrtví démoni. Toho si všimně. Kurva. Všímejte si toho okolí, zatímco já se budu snažit všímat si boss fightu. To je možná mnohem lepší rozdělení. Tak pojď ty čubo. Chválně, co tady dneska zvládneš. Jo, jasně, tyhle ty firewally začínají být docela trapný, ale v pohodě. Tohle bose jsem na streamu dal hnedka na první. Doha, ještě furt žiju, dobrý. Kurva fix. Chtěl jsem říct, že tohle bosse jsem na streamu dal hnedka na první pok. Myslím, že je čas, aby jsme se všichni uklidnili. Tohleto bude chtít chladnou hlavu. Tohle bude chtít chladnou hlavu. Máme tady jednoho opravdu rozpáleného skurvisina. Je to král všech démonů. Takže mu vezmeme tu korunku a nacpeme mu ji hodně hluboko, no ok, ale nejdřív to musíme províst, aby jsme to mohli províst, potřebujeme se soustředit. Já se na to potřebuju soustředit. Piči, tyhle, rypnout na tomhle s tom bossovi, to je potupa. Ale v klidu, tohle to bylo jenom na rozehřátí. Chápete to, protože, no to je jedno. Tak, tentokrát znova a lépe. Poškození mu dávám dobrý, já dokonce i vím, jaká je na něj taktika, samozřejmě. Nejlepší hráči vždycky vědí, jaká je taktika. Tak, dobrý, já si ještě obnovím nějaký životy těma samotnýma. Tak, ale seš píčus. Tohle je vážně otravný, tyhle ty jeho plošňáky. A v klidu, mám to pod kontrolou. Já si ani nemusím dojít pro ty duše, který jsem tam nechal, protože jsem absolutně... A do prdele, Smelter Demon druhá fáze. Už teďko, proč tě tam blokuješ? Teďko to ještě vybouchne? Ne. To bude až potom. Až potom to ještě bude vybuchovat, to se vsadím, protože tohle z toho je jasný fotr Smelter Demona. A no, a je. Dobrý. Tak, klídeček. To jak mu jenom svítí to jedno oko a to druhý je v klidu. Líbí se mi designově ten boss fight. Vypadá samozřejmě dost podobně jako některý předchozí démoni, ale zároveň má svoji vlastní... No ne, co to je? Co to sakra je? O kurva, fix! Do prdele, ropná skvrna! Zapálená ropná skvrna. Ne, dobrý, jsme v klidu. Tak pojď ty čuráku. Kolik máme ještě flašek? 7 flašek. Kolik má on životů? Pod půlku. Kdo tohle to vyhraje? To je naprosto jasný. Ten nejlepší. Čili rozhodně ne on. Ty vole, co to je za teplý útoky? To si děláš! Skvělý, zatím to jde výborně, zatím to jde fakt dobře. Tenhle boss fight. Zatím jde fakt dobře. Takže jsem si říkal, že to prostě půjde v klidu, jenom tam naběhneme. Pohoda. Jo, jasně, trénink na peklo, říkali, bude to sranda, říkali. Kurva, fix, do hajzlu, můj build měl být naprosto ohnivzdornej, můj build měl být hlavně bossovzdornej, ok? Tohle to jsme měli projít jako nůž máslem, jako butcher knife čerstvým selátkem. Vypadá to, že tohle bude mnohem horší, tohle bude horší, než jsem čekal. Prdele, co to může ta tréma, já jsem vždycky měl trému před kamerou. Dobrý, tak jo. Už víme, co od něj můžeme očekávat. Budeme se mu tady držet vzadu, u ocasu. Budeme se držet u ocasa, ok, budeme správná zlatokopka a myslím si, že to bez problému zvládneme. Ha ha! Do hajzlu.
Ohnivý koule, s tím jsem nepočítal. Klidu, klidu, tak. Co to bylo? On mě právě přešel a nechal za sebou ohnivou cestu. Jo, paráda, teďko se tady ještě trošku víc zažehne. No, já si vždycky prostě dojdu pod tu jeho zasranou palici. Kurva, přímo pod ní. Tohle to ani není, že by se on musel nějak snažit. To je jenom, že on má tak kurevsky lehký cíl, čili mě. Tohle je vážně nejjednodušší práce. Dát tu palici dolů a sejmout mě s ní. No pojď ty otesánku! Dělej, o ne, počkej, co to je? Kurva, neříkej mi, že to je, a do prdele, to jsou ty firebally. To jsou firebally! Dole byl dramatický kamerovej úhel. To bylo úplně jak ve finální Mission Impossible. Tak pojď! To mě vždycky odhazuje tím svým skurveným kijem. Já se mu nemůžu dostat mezi ty nohy, protože on jak s tím furt točí jak s obřím ohnivým lofasem. Tak se mnou tady zametá po podlaze. Jak s čerstvou štětkou. Tak a teďko si v hajzlu. Výborně, nepřestávej bušit. No, možná bychom mohli přestat na chvíli bušit a udělat nějaký strategický roll dozadu, aby jsme si trošku. Výborně, tak teďko nemá šanci, to stíhám. Říkal jsem to. Ty vole, tohle to už ale není fér. To předchozí ještě, a do prdele, zase ropná skvrna, možná bych si mohl vzít ty souly. Skvělý, 10 000. To je sweet. Ha. Pojď. Ne, co to děješ dělat? Tvou zase ohnivý koule, no tentokrát už je ale nestihneš, ty úchyláku. Doufám, že je nestihnu. Co to dělá? Kurva, ho nestihnul. Takovej Armagedon! Ty vole, tohle je horší než Den nezávislosti. Už je na koleno, už nezvládá. Praise the fucking sun! Hero Fire zničen, výborně. Soul of the Old Demon King. Byl jsi dobrý, brachu. Byl jsi dobrý. Byl to pěkný metal, ale ještě jsme neskončili. Tady v této oblasti jsme to teďko, dámy a pánové, udělali obráceně. Protože normálně projdete oblast a na jejím konci čeká boss fight. My jsme to teďko udělali úplně obráceně. My teď jsme už zabili boss fight téhle oblasti, okay. Zabili jsme od Demon Kinga. No a teďko teprve půjdeme projít ty Demon Ruiny. Jenže, jak jsem říkal, moje pravidlo u Dark Souls je takový, že já na těch samotných oblastech chcípám mnohem častěji než na boss fightech. Takže jestli mi tohle vyšlo až na potřetí, potěž prdel. Tak, my tady máme Soul of a Demon... Ne, to není ono, tady Old Demon King. Takže, Old Demon King je nyní jako hromádka spáleného popela, ale je poslední žijící svědek chaosu v Izalith. Of the chaos of Izalith. Takže aby vám bylo jasný, jak to ve skutečnosti bylo, okej? Okay? Kdysi dávno byl Lord Gwyn, Gwyna všichni známe, okej? Okay? A když začal vyhasínat ten první oheň, okej? Okay? Když začal vyhasínat ten oheň a hrozilo, že skončí ta Age of Fire, ten věk ohně, věk undeadů a lidí, tak Gwyn nejdřív, ještě předtím, než on sám šel linknout ten oheň, což potom vidíme na konci Dark Souls 1, tak ještě předtím, než on šel sám linknout ten oheň, tak požádal tu Witch of Izalith, tu čarodějnici z Izalith, jestli by nemohla ona nějakým způsobem vytvořit něco podobného, jestli by ona nemohla vytvořit vlastní jakoby oheň, nebo ho znova zapálit pomocí svojí magie. Dopadlo to katastrofálně. Spálilo to, vlastně vytvořila ten Chaos Flame, Flame of Chaos, který spálil nejenom tu Witch of Izalith, ale i všechny ty její dcery a vytvořilo to Bed of Chaos, což je jeden z bossů vlastně v Dark Souls 1. Takže aspoň tolik jsem četl k příběhu. No a jak vlastně my tady jsme slyšeli o tom, že všichni ty démoni, že démoni už jsou vymírající rasa kvůli tomu, že vlastně ten oheň, ten Chaos Flame už vyhasíná, tak proto tady jsou mrtví kapradýmoni. Do prdele, cože? A kurva! Tyhle ohnivý koule mě serou. Tohle bude horší než Doom. Tak tady jsou všude mrtví kapradýmoni a už i předchozí ten démon, kterýho jsme potkali na tom mostě, byl celý vlastně... Wow! Ježiš, tenhle útok dává tak strašně velký poškození! Tohle místo fakt nesnáším! Tohle místo je celkem v pohodě, když ho proběhnete a víte, kudy má máte běžet, i když je to zasraný bludiště. Ale co do prdele nesnáším, jsou tyhle ty démoni, který tady jsou. Protože to je taková osina v prdeli.
Ty jejich normální útoky mačetou jsou úplně v klidu, jsou vážně v klidu, jenže jakmile oni i vytáhnou tu svoji ohnivou ručku a udělají tady ten ark toho ohně, no tak to jste v hajzlu, jestli vás to sežehne. To poškození tím ohněm, který oni jsou schopní dát, je úplně šílený. Tyhle normální fireboly jsou v klidu, ale to, když oni mají víc ručiček, takže oni to mají jednodušší. Zasraný číteři, dva páry rukou, taky by se mi to hrálo hnedka líp. OK, a samozřejmě nesmíme zapomínat, že i v Demon Ruins dostanete brutální farmičku na Titanite Shardy, protože to je přesně to, co potřebuju. A je. Tady jsou ještě tyhle ty svině, které jsme předtím měli v Blight Townu verze 2.0, akorát, že tady jsou mnohem horší. Hádejte proč? Protože mají na sobě ten skurvený Ember, taky tak trošku jako začínají, vidíte, že taky na některých místech hořej, což znamená, že dávají mnohem větší poškození. Takže tyhle čupky jsou rychlí, zákeřný a můžou vás zkosit, ale padá z nich Titanite Shard a to se vyplatí. No dobře, tak jo, co tu máme dále? Zatím to tady jde skvěle na tomhle místě, tahle exkurze je super, Demon Ruins jsou skvělý, ano, Titanite Shard, z tebe taky určitě padne. Ty heretiku, žádná Titanite Sharda. Ach jo, ty vole, to je výprava, no nic, proběhneme to tady celý. Aspoň doufám, ale upřímně tomu nevěřím, takže be wary of left, no jistě samozřejmě. Ne. Miláčku, kurva, říkal jsem, že s tím motáním to vážně začínáš přehánět. No tu si ho, to je ani hovno. Nebude žádný obětí. Tak, paráda, to bychom měli. Koho tu máme? No, máme tady mrtvolu, ale tohle je jakýsi skamenělej. Bacha. Vidíte tu sračku na stropě? To rozhodně nechce. Já jsem takový idiot. Já nemám slova. Proto, jak moc velký idiot jsem. Ale na druhou stranu, mě tady vlastně to zapálený hovno spadnulo na palici a zachránilo mě před tímhle tím kakodýmonem, kde ten by mě tady jinak sežehnul tím plamenem. Takže, štěstí v neštěstí, asi jo, to přeskočíme určitě. Já jsem takový... Kurva, tady to, když se daří, tak se daří. Dneska je opravdu... Fakt tohleto je skvělá epizoda, od začátku už tady z toho mám dobrý pocit, že dneska uděláme progres a hlavně bez úmrtí, prostě profesionální průchod s mojí nafarmenou postavou. Opravdu. Moment, kam jsem to do hajzlu vlastně slítnul? Já se v tom tady upřímně nevyznám tolik, já vím, že tady jsou celkem dva vstupy do těch Demon Ruins, ale já teďko momentálně jsem šel tím, který mám neúplně oblíbený. Tadyhle ten z těch dvou... Je tady ten, který je na druhém místě. Takže je na hovno. Dobrý. Cože? Chodí po čtyřech, já mu dám ránu a mě mu zbyde kolik? Asi tak jeden život? Tak, tady vidíte ty velký démony, který tady všichni jsou vyhaslí. Nejenom ty kapra démony, ale i ty Taurus démony, který jsme mohli vidět v Dark Souls jedničce všude. Ale samozřejmě tyhle ty kakodýmoni tady jsou pořád, protože těch se nikdy nezbavíte. Tak jo, hromady mrtvejch. Žádná lítost pro ně, stejně to byly děvky, které mě akorát buzerovaly, ale, illusion ahead, tady bude někde, no jasně, samozřejmě, tady je docela dost skrytých stěn, ale někdo mi tady pomáhá, a do píče, tyhle ty rytíři, by the way, ty Black Knighty, to jsou strážci Lorda Gwyna, ty jsi to mohli samozřejmě vidět už v Dark Souls jedničce, ale, byli to kdysi strážci Lorda Gwyna, byli to stříbrný rytíři, takový stříbrný, který můžete vidět v Enerlandu. A potom, co Lord Gwyn šel sám teda linknout ten oheň, tak to nejenom, že spálilo Gwyna, ale spálilo i tylo i všechny tedy z jeho bodyguardy a proto jsou černý. True story. Moment, tady někde něco je důležitýho a tohle to bude ono. Tady bude... Black Knight Sword? Vážně? Jsem myslel, že tu bude, že tady je někde ten, ještě na Estus Flask plus 6, nebo Estus Shard, něco takovýho. Tak to je asi u jinačí mrtvoli. No každopádně Black Knight Sword. To je něco, co v předchozích dvou Dark Souls bylo docela hodně využívaný, protože to je ta velká dvouručka těch rytířů. Teda oni to používají jenom v jedné ruce a já ji teď nebudu zase schopný najít, protože jsem idiot. Tady, jo, Black Knight Sword, takže Dčko, dává klasický útok, bude se určitě zlepšovat pomocí, myslím si, že určitě Moonlight, teda kurva Moonlight, proč kurva říkám,
Twinkling Titanite se určitě bude zlepšovat, takže půjde jenom na plus 5, stejně jako v předchozích hrách, ale i tak předpokládám, že bude dost silná. Tahle hala je no-go. Tahle ta hala, ani hovno, tam nepáchnu, pokud to nebude nezbytně nutný, takže tam jít bez štítu proti těmhle s těm sráčům, co na vás metají jednu ohnivou kouli za druhou, to je fakt... O, hele, ježiš, no tak ani píču. Tohle by byla hodně rychlá smrt, protože láva je tady asi tolik nebezpečná jako ve všech předchozích Dark Souls, takže ani kundu. Ale já tady ještě furt hledám něco, co... Další iluze, paráda. Tady jich je hodně, no. Tady jich jako můžete najít docela dost těch skrytých průchodů, ale všechny jsou už buď označený hráčema, nebo není ve skutečnosti tak těžký je najít. Tak, co pak to máme tady? A tady máme. Tady máme. Tohle, co si určitě pamatujete, teda nevíte, která přesně to je, jestli to je ta Quillag, která po vás šla, která byla boss fight, nebo to je ta druhá, ta Fair Lady, ke který si můžete připojit k tomu Chaos Covenantu. Nicméně, je to Quellana, takže to je ta druhá. No jo, museli vyjasnout všichni a dostanete od ní Pyromancy Tome, že jo, jasný. Takže se můžete naučit, co to? Její unikátní kouzla samozřejmě, ty Chaos Pyromancies. Quellana, jediná přeživší čarodějnice z Izolith, kdysi přijmula... lidskýho učedníka, human pupil. But after the pupil, ale potom, co se tento učedník přesunul dál, už nikdy nevzala dalšího. Jestli náhodou nemluví o tom učedníkovi, o Chosen Undeadovi z prvního Dark Souls, o vaší hlavní postavě v prvním Dark Souls. Protože vlastně ona vás vzala, že jo? Ona vás vzala do toho Covenantu. No, hej, možná si to vykládám špatně, ale mohl by to být on. Nemusí, ale mohl by být. Tak, tady samozřejmě máte lákavý loot, to je všechno moc hezký, ale je tam láva, takže ne, sorry. Já mám rád svoje životy, mám rád neumírání. V té epizodě je to vážně do prdele vidět, gratuluju. Tak, počkat, do hajzdu, kudy má jsem vůbec přišel a kam chci jít? Tady to je zase bordel, já jenom doufám, že neslítnu do nějaký díry. A vemme, tady to je, to by měla být správná cesta. Tohle vede zase, já vím, zpátky do té haly, ale to teďko zrovna chci. Ohoho! Tady vidíte Taurus Demona. Tady vidíte ty velký kako... Ne, to ne, tohle je ten... Fire Sage? By se jmenoval ten boss fight, takže tady je máte takhle pěkně vylajnovaný. Tady je to taková debilní zasraná ulice, kde vás furt sniperujou tyhle ohnivý koule od těch sviní. Takže tohle proběhnout je fakt pěkně na hovno a na druhé straně myslím si ani není nic důležitého, co byste potřebovali. A moment, jo, tohle to jsem hledal. Tady je to Undead Bone Shard, já jsem si říkal. A ještě tam chtělo spadnout to hovno ohnivý. A do prdele, já se odsud teď nedostanu. Dvě ty firebally mají strašnou přesnost! Dobrý, jsem v klidu. Mimochodem, oni si vyvolávají ty ohnivý koule, který hážou další ohnivý koule a z něj u toho, během toho vyvolávání, jako operní pěvci, ani si kurva nedělám prdel, dost možná jste to teďko slyšeli na pozadí. Krysí hvízdečko v pekle, samozřejmě, protože proč ne? Nicméně máme další Undead Bone Shardu, tady zase Illusionary Wall, jo, tady by měla být. Samozřejmě! Tak, tohle není mimik, že ne? Jasně, že ne. A tady máme... Large Titanite Shardy, který už vůbec nepotřebuju, protože jsem si jich nazbíral dost v tom Smoldering Lakeu. Yes! No okej, okay, dobrý, jde nám to dobře. Teda, hej, já vím, držte hubu, já vím, že se smějete, ale opravdu to jde dobře. Na normální poměry. Takže tady to máme celkem proběhnutý, našli jsme tu Quellanu, našli jsme... No já myslím, že to máme proběhnutý dobře. Teďko tady ještě chci sejít touhle cestou a to už bude víceméně finální odbočka. Tak. Takže budeme si moct hodit Estus flasky na plus 6. K tomu bude vzdat ten Pyromancy Tome. A tady máme opět. Nejsou sice vidět. Ale jo, už je vidět. A Bazilišku, proč máš tak velké oči? Abych tě zmátl do piče, proto. Přesně proto je má. Tak, bacha na toho, protože jako poslední věc, kterou chcete dostat tady v pekle v Demon Ruins, je curse. To by bylo fakt trapný. To by bylo fakt tak trapný, že bych to už v tuhle chvíli odinstaloval. A já si nejsem jistý, jak se dostat k tomuhle předmětu, který je tady. To upřímně nevím.
Takže pro něj nepůjdeme. Nějaká cesta tam logicky musí být, někde tam bude, tam to chce dropnout z vrchu. A já nemám vůbec tušení odkud z vrchu. O, co to slovo? Mossfruit! Hezký! A Titanite Scale samozřejmě, protože se na nás usmála štěstěna! Tak, teďko si určitě říkáte, nebo ne, teďko si to neříkáte, ale... Já jsem vám říkal, že jak nás tam snajprovala v tom jezeře ta obrovská balista, ty tři balisty na sobě, tak já jsem říkal, že je způsob, jak je zneškodnit. A to je přesně to, k čemu se teďko snažíme dostat. Ale! Ještě předtím musíme překročit tenhle most. Pod tím mostem žhnoucí láva! Na druhé straně toho mostu skurvený černý rytíř. Tohle bude duel osudu. Tohle bude duel jak ve Star Wars Pomsta Sithu. Tak pojď, Anakine! Já bych samozřejmě ho mohl nalákat někam mimo ten most, aby tady pominulo to nebezpečí, že on mě schodí dolů. Ale já... Ale já jsem to kurva měl udělat. No okej, dobře, okej. To je v klidu, to je naprosto v pořádku, tohle co se stává i v lepších rodinách. Já jsem vyšel ze cviku, okej, za posledních několik epizod, ale jinak jsme absolutně v klidu. Speedrun! Čas na speedrun, jdeme na to. Tak, teď vám ukážu, jak tohle proběhnout k těm balistám bez toho, abyste měli jakýkoliv problém. Jasně, nechte si naprat Fireball dozad. Tady si počkejte, ať máte staminu. Držte štít dopředu, i když vám to moc nepomůže. Tady doleva zahnete, vyhnete se všem Fireballům, dropnete na obří krysu, tak, výborně, pozdravíte ji tím, že ji kurva zabijete, protože to je všechno, co zvládnete v Dark Souls, zabíjet a umírat. A potom, už jste zase zpátky tady. Easy. Od bonfireu je to easy. Tak, proběhnete bazilišky. Že kundolišky stejně nikdo nemá rád, dostanete se tady na druhou stranu, vyběhnete schody a objeví se před váma nádherný most, na jejíž druhé straně bude čekat váš vyzývatel, černý rytíř. Mně se na streamu podařilo tak krásně sejmout z toho mostu, jenže potom samozřejmě to on třikrát na oplátku udělal mě. On se tíše z toho, on jako, to prdele, ten bazilišek jde za mnou. OK, zrušit misi. Tohle není fair. To si děláš prdel s tím poškozením, ne? Jako chlape, kurva, sklidni si svoje... Dobrý. Tak, teď dostane. Nenechal jsem se. Dobrý. Tak, paráda, toho máme. Třeba dostaneme i nějaký vzácný loot. Tady máš firebombu. Hehehe. Ho zabiju na ty firebomby, protože můžu. Ups. To se přepočítal. Tak, co jsme dostali hezkýho? No, ten ember, který jsme ztratili. To zní docela fér. Tak, tohle máme. Ještě jsem tady viděl vlevo. Jakousi věcičku. Oh yes, souly v konzervě. Tak, tady no go. Já nevím, jakým způsobem v Dark Souls 3 můžete jít po lávě. V Dark Souls 1 tam šel najít ten prsten na ten lava walk, doslova, že vám to dávalo fakt hodně malý poškození, že jste mohli po té lávě bez problémů v Lost Isles běhat. Akorát, že v Dark Souls 2 tam jsem na to buď nepřišel vůbec, anebo si to nepamatuju. No a v Dark Souls 3 jsem na to rozhodně vůbec nepřišel. Takže jsem se tím ani nezabýval. Tahle lokace není moje oblíbená. Takže pravděpodobně to asi bylo vidět na tom průchodu. Ale to je v klidu, pokračujeme dále. Už jsme skoro na konci naší skurvený cesty. Takže moment, ještě tady... Co jsme to chtěli? Jo, jasně, ta obrovská střílna, ta balista, o který jsem mluvil. Tamhle jí máte, takže samozřejmě jí ty skurvisyni otočej semhle, takže po vás bude střílet i tady po cestě k ní, takže tady jako opravdu nebudete mít ani chvilku klidu. Ale máte homeward bonu, takže vám tady přímo do ksichtu hoděj možnost, abyste odsud vypadnuli a přestali se snažit a upřímně docela rád bych to vzal. Ale hej, jsme blízko, už jsme zblízko, takže, jasně, samozřejmě, oni tady přemýšleli, čím ještě víc na hovno bychom mohli udělat, tady je tu lokaci, když už jsme tady měli démony, měli jsme tady, kreten, máme tady obrovskou střílnu, měli jsme tam černý rytíře přesně na mostě, jako up, to byl fakt dick move, čím to topneme, co kdybychom tam ještě dali, kostlivý kolečka štěstí, jackpot, tak, tadyhle ty frajeři se tady dívají kam si, dodáli do kamenů, takže to mi ani nevadí, protože já aspoň můžu bez problému zabít, tyhle ty už se nezdvihnou. Jo, ty máte takový pěkný výhled. Moment, ale kam to kouká? To je... Tohle je Lothric, nebo?
Ne, to je... jasný. To je lokace, ve které jsme ještě nebyli. To je lokace, která je za tím boss fightem, ten High Lord Volnir. Prostě ta cesta, kterou jsme si odemknuli dál, jak jsem říkal, že tam pokračuje ta hlavní linka, to jakoby ty boss fighty, který musíte... O ne! Dva tyhle píču se narásné, prosím! Cokoliv, jenom ne dva naraz. Ty vole, já jsem kretén, já jsem je měl nalákat normálně po jednom. Já jsem to teď tak strašně dosral. Já tady teď rypnu jak úplná bukvice. Moment, ještě můžeme zvládnout. No tak! Ještě můžeme zachránit Ameriku! To piči, dobrý. Zatím můj klačmistr, tyve, já jsem takovej klačmistr, dobrý. Teď chcípneš. Yes! A toho druhého už dáme jednoduše. On ještě není mrtvej! Do piči! Ale už kurva! Tak ale tohle z tohoto! Tohle už kurva! By the way, zmiňoval jsem takový drobný info ohledně toho, že tuhle lokaci nemám úplně rád. Jenom jako, čistě ze zajímavosti, jenom se ptám, jenom prostě by mě to zajímalo, jestli jsem to náhodou nezapomněl zmínit, že tahle lokace je asi jako... Ty vole, já to teď musím proběhnout znova. Já bych si doslova nejradši teďko nadspal Kládu do prdele a dělal lidský nanuk, než abych to znova probíhal. Firebally mají auto-aim! To není možný, vole, že vás takhle trefí. Seru na to, no výborně, to byla zrovna špatná klávesa, to jsem fakt rád. Jo, jasný, roast life. Ne! No co jsem se do píči zasek? Tohle se je nejvíc epická výprava. Kurva fix, tahle epizoda je křest ohněm doslova. Ale jako samozřejmě, kdybych tuhle tu část šel hezky potichu, hezky pomalu, strategicky, s obrovským štítem u ksichtu, tak nemám žádný problém, hej, jasně, ale takhle to je mnohem lepší. Víte co? Takhle to je, řekl bych, ještě moc jednoduchý. Upřímně si myslím, že takhle to je moc jednoduchý. Takže tohle ještě trošku zlepšíme, protože takhle mi to přijde furt moc jednoduchý. Tahle ta část. Vůbec v ní neumírám, takže to jdeme hezky tady, kompletně se slíknem, budeme mít jenom štít a obrovský sekáček a teďko to všechno zvládnem. Tak pojď, kolego. Haha! Dobrý, zdrej! Musíme se dostat rychle k tomu žebříku, jinak jsme v prdeli. Pojď. Ales, rychle ještě sejme. Ty vole, ten mi dal ránu! Ale dobrý. Naštěstí mi to nesežralo staminu a nespadnu a moje postava... No, Lara Croft má mnohem lepší animace, ale... Naštěstí moje postava neslítnula dolů z toho žebříku. Tak. Teď, když jsme konečně zpátky nahoře, tak si musím pohlídat ty dva kostlivý skurvisiny. Nesmím s nima bojovat naraz, ok? Jakmile s těma dvěma debilama bojujete naraz, tak jste v hajzlu. Toho jednoho urolujete, on sám sice se bude vrtět jak fretka a všechno, ale prostě ho umlátíte v pohodě. Ale jakmile na vás budou skákat dvě, teda dva. Oh baby. To je teprve shitfest. Ale jinak dobrý, jinak se mi tahle lokace líbí designově a takhle. Jenom mi to vyjebaná píčovina, to je celý. Tak. Tady máme zase kolečka, jasně že jo. Bych možná mohl ignorovat, jenže... Já se bojím, že oni nebudou ignorovat mě a to je něco, co já si nemůžu dovolit riskovat, že tady budu bojovat s těma dvěma retardama a do toho se tady do mě pustí... Zase tady tenhle kokot. Tak pojď. A! Výborně! Takhle se to dělá. Takhle se to dělá na pána. Bez štítu vezmete svůj zbraň do obou pracek, jo. A postavíte se přímo před to jedoucí kolo a dáte mu přes držku a ten timing máte tak dobrý, že to kolo úplně vyhodí z rovnováhy. Heh! To dělají profesio. A kurva. Moment. Teď musíme být obezřetný. Chci toho vlevo. Pojď! A zdrháme, pojď, ty jdeš se mnou. Svýho bratříčka si tam nech. Jdi do prdele s tím bleedingem. Ty to si děláš kozy, já bez toho armoru teď ale dostávám strašnej ten bleeding. Doufám, že nejdou oba dva. Ne, dobrý. Haha! Pojď, dělej. Tak pojď. No a teď dostaneš. Jedno, druhý, třetí, do hajzlu, to jsem minul. Kurva fix. Ne. Jo, výborně. Krásně si naběh, idiote. Co pak si mi dropnul hezkýho? Jsi hodnej kluk. Ty díky zasekaný ve mně. Takový jehelníček chodící, ale v klidu. Furt to zvládáme. Easy peasy.
Co pak tady máme? Kde je ten druhej? Tady seš ty zmrde. No já si tady trošku naostřím na tebe speciálně. Haha, nachytal se! Takový poškození! Utíkej, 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 utíkej! Já jsem píča. Proč kurva jsem si sundával tu zbroj? Já jsem takovej český Breivik. Dobrý, dobrý, ne, ne, ne! Haha! A jsi v prdeli. O ne, já jsem v prdeli. Ne! Teď, teď, teď! Oh. V klidu, easy, tohle to jsem měl celou dobu pod kontrolou, měl jsem to vypočítaný. Jak říkám, tahle lokace je, dokáže být docela těžká, ale když jste tak dobrý jako já, tak ji zvládnete bez toho, abyste umřeli, nebo ne, minimálně umřete jenom párkrát. Tak, tady máte mrtvý Gianty, takže je celkem jasný, kdo tuhle obří sračku obsluhoval. Ale co je fakt divný je, že oni jsou fakt všichni mrtví. Ale ten mechanismus funguje, ty obrovský balisty, a automaticky vás zaměřuje bez obsluhy. Takže to je jako teda celkem sofistikovaná mašina, musím říct. Nicméně tohle z toho hodíte takhle, tím pádem si ji vypnete a máte klid. Co tu máme? Time for silence. Zvážně vyžívají s těma zprávama, co tady nechávají. No a tady už to jenom se skáčete zase zpátky dolů. Ale ještě nesmíme zapomenout na to, že jsem tady minul jednu věcičku. Tu musíme samozřejmě prozkoumat předtím, než ukončíme dnešní epizodu. Takže tady je pan Krabs a takhle, na toho sereme, protože ten zase má taky na sobě Ember. A to jako vážně nechcete poznat pana Klepítka, když má na sobě Ember. Ale tady je ještě takováhle jeskyně, ve které já jsem předtím nebyl schválně, kvůli té balistě. Tady máte Twinkling Titanite, to je pěkný, že jo? Ale to není důvod, proč tady hlavně jste. Vy se totiž dostanete tady takhle do téhle propadliny a do tohohle z toho údolí. A je vám celkem jasný, o co tady asi půjde, že? Je vám celkem jasný. Titanite chunk? Yes! Máme dva Titanite chunky, takže náš Butcher Knife na plus 7 confirmed. Že jste se dostali pod ten most prasknutý. A tady je ta osoba, kterou jsme viděli celou dobu. Hádejte, o koho jde. Je to Horis. Je to ten její němej společník, který teďko z nějakého důvodu tady na vás čeká a hodlá vám rozflákat držku. Takže samozřejmě hold prostě sebeobrana, chlape. A teďko dostaneš. Svítěj mu nějak podezřele očka. Nicméně Horis je v hajzlu. No a my teďko musíme jít spravit tu ženštinu o tom, co se do prdele stalo? Jenže problém je takovej, že tohle to musíte udělat ještě předtím, než porazíte toho High Lord Volnira. Vy musíte proseknout ten most, slíst sem dolů, celý tohle to projít, zabít tady toho Horise a vrátit se zpátky k té ženštině nebo k tomu chlapovi, záleží jestli vyhrajete za ženskou nebo za chlapa. Ano. A potom až teprve můžete jít na ten boss fight s tím High Lord Volnirem, jinak ten úkol děláte špatně a nevím, jestli vůbec jde dokončit, dost možná ani ne. Fakt skvělý, fakt skvělý. Tak, každopádně je čas jít zpátky do Shrineu. A tohle bude všechno pro dnešní epizodu, dámy a pánové, protože já mám kurva dost, já mám dost, já si jdu vzít zpátky svůj zbroj, nebudu tady běhat takhle. Takže tu máme, kde to je, tady Armor of the Sun, k tomu samozřejmě Iron Helmu, no a zbytek ještě nějaký kalhoty, rukavice nepotřebujeme mít. Dobrý. Tak a jsme ready. Takže jo, dámy a pánové, já si tady hodím tu Undead Bone Shardu. Takhle, paráda. Embry už jsem tam dával? Jo, už jsem tam nechával ty jejich hlavy. Jasně, že jo. Jo, ještě jedna věc, kterou jste si říkali, ať vám konečně ukážu, a to je, že vlastně pomocí toho Transposing Kilnu, který jsem ukazoval už dost epizod zpátky, si zde můžete... Vy můžete mu dát ten Transposing Kill a potom z těch duší těch bossů můžete vytvářet speciální vzácný itemy. Oh, belike it is a transposing kiln in thy possession. Seeing better days, but methinks it shall suffice. Now, bring to me a twisted soul. Transposition is the art of extracting and coalescing the essence of a soul. In transposing a twisted soul, its true power transferreth to thee.
Thy purpose is to seek lords and slay them. What's to fear in a little transposition now? Tak, a můžeme tady začít? No a podíváme se, co všechno máme my na výběr. Takže z Crystal Sageů máme Crystal Hail, čili to je spousta vlastně, to je takový ten déšť těch boltů. Z Deacons of Deep máme Deep Soul, to je ten velký černý projektil. Old Demon Kinga, kterýho jsme právě zabili. Chaos Bad Vestiges, ale, přímo Chaos Bad, zajímavý. Samozřejmě každý ten item samotný má i svůj vlastní lore, takže to je docela dobrý, protože vlastně, když to jsou vzácný itemy, tak dost z nich má zajímavý příběhy. Tady z toho Stray Demona na tom mostě si můžete udělat tadyhle tu pyromancy, že vyplivnete kámen. Což vypadá fakt vtipně. High Lord Volnir, můžete udělat velký černý hady. Tak, pak tady máme svíčku klerickou. Hollow Slayer Great Sword, ok. Tady je ten Volnirův Holy Sword, který vlastně jste viděli během toho boss fightu s High Lord Volnirem, tak to je jeho meč. Wolf Knight Greatsword. A tady ji máme. Greatsword of a Knight tainted by the dark of the abyss. Master of the wolf's blood of Faron. Takže tady ho máme. Vrčí rytíř byl první Abyss Watcher. A taky první Abyss Walker. A tohle je Artoriasova dvouručka, no. Jinak můžete si vytvořit z té duše vždycky jenom jednu věc, takže my si buď můžeme vytvořit Artoriasovu dvouručku, a nebo můžeme tady hodit tuhle tu Faron Greatswordu. Tu jsem používal na Dexteritu na streamu, takže teďko si vezmeme Artoriův meč. Tak, tady máme Crystal Sage Rapír, Demon Great Axe, ta vypadá, že by mohla mít dost dobrý, jo, to má ještě i oheň a na Cčko sílu, to je slušný. Tady je Zmrzlinářův palcát. Tady je to obrovský kladivo toho Old Demon Kinga, kterýho jsme zabili, taky koukám brutální poškození a ještě k tomu oheň. Arstor Spear, tady máme Demon Fist z toho, z duše toho démona. Havlův prsten, ten si vytvoříme. A tady je Pontifovo levý oko, který vám zvyšuje vlastně životy, když uděláte několik souběžných útoků. Tak jo, dámy a pánové, pro dnešní epizodu myslím, že máme úplně všechno, ale já si, ten Havluf Ring dělá to samý, co dělal v prvním Dark Souls, což znamená, že vám zvyšuje maximální vlastně load, kolik toho unesete. Takže já teďko bych si mohl klidně ještě vzít i nějaký ty rukavice a budu mít furt rychlý roly, když to bez toho prstenu by to už nefungovalo. Takže to je dobrý, že si teďko asi hodím do equipu a to je jen Artoriův, kde je ta Artoriova dvouručka? Koho jsem jí zase dal? Ne, to není ona, to taky není ona. Tady je, jasný. Tak se na ní podíváme. Ona chce 18 dexterity a my máme jenom 10 dexterity, takže to je dost blbý. A kdybych ji chtěl používat, tak ona se zase bude vylepšovat jenom pomocí toho Titanite scaleu, nebo teda takový toho vzácného Titaniteu a půjde jenom na plus 5, takže nebude tak dobrá potom jako nějaký jináčí zbraně. Ale mě zajímá, jaký má útoky. OK. To jsou klasický lehký útoky. Tohle je silný útok, pěkný, no a Weapon Art musí být saltíčko. Weapon Art musí být to Artoriasovo saltíčko. No jistě, že jo. TBS, to je jasný. Takže jo, Artoriova dvouručka funguje a dělá ty samý psí kusy, jako to bylo v předchozích dílech. Každopádně, dámy a pánové, díky moc za sledování. Sorry, pokud tato epizoda byla fakt hodně hektická, šílená, praštěná, ale tak nějak jsem jí zamýšlel. Ty další už budou v normálním stylu, jako byly ty předchozí epizody. Takže vpravo nahoře máte Dark Souls 3 playlist, tlačítko, tam najdete všechny epizody celý týhle Let's Play série, hru dohranou od začátku až do konce, včetně DLCček, až výjdou. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, tam můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PCčko, tak na konzole. Já z toho vždycky mám pár procent provizi z ceny vaší objednávky, takže děkuju moc. Je tam i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama. A samozřejmě je tam i facebooková stránka pro všechny informace o nových sériích, o livestreamech a vůbec celkově o celém kanále. Díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, příště se posuneme vlastně v té hlavní trase, takže praise the fucking sun a nazdar!
Hele lidi, právě mě invadnul nějaký píčus a je to taky Warrior of Sunlight. Zrovna jsem chtěl natočit novou epizodu, nemám čas teďko, protože hádejte, co chci do hajzlu udělat. Ano, správně, docela rád bych natočil novou část a potom musím běžet na stream, který už mám ohlášený. Takže když tam přijdu pozdě, tak budou lidi nasraný. A tenhle kreten mě tu invadne. Zatímco já vážně potřebuju natočit tuhle novou epizodu. Kam se mě to snažíš jako dostat? Ty se mě snažíš dostat k té obří kuši, že jo? No tohle to musí být fakt skvělý místo na invadování, ty zmrde zasraný. Haha! A kurva, jsem to trošku zakřiknul. Jsem si říkal, o dobrý, teď chcípneš. A táhni do píči, kurva, tohle je můj svět! Zmrde! Když já natáčím videa, žádnej skundixich mě nebude invadovat, můj prdel.